mikrofonu, dáte lano, stačí tady lano přiloží, jo, a budete dělat kvírka vpřed. To lano se vám tu nohu bude snažit tláhnout dovnitř a vy proti tomu budete posilovat a aktivovat tady ty vnější nohy. Tak, takže výpad vpřed, jdete tam i těličkem, ten výpad je tak, že zadu jsou na špičce a koleno směřuje vpřed a koleno, ukážu to tady takovým směrem, koleno je dál, a zase jdu zpátky, takže ten cvik brát takhle a bacha, teď je to těžký, vracím si nohu k sobě a znova. Půjdeme pětkrát, jedna noha, jo, zadu jsou na špičce a táhnu to zpátky, pětkrát od jedné nohy, pak se otočím, pětkrát.